Barvená píča. To je od Páji knížka. Od Páji Jindřicha z Lobečku. Odbarvená píča. Butika vedle depa během roku 6x změnila majitele. To je nejsprostý. No tak byl nějakou takovou se mezi dvěma chlapama. Můžu to podělat? Bílej plnovou. Můžu? Můžeš. Voyeur, camera. Zkoušíš, co vidí tvůj dick? Udělám? Zeptal se Lincoln bratra. Co? Nechám si od něj vyhulit péro. Proč? Proč? Na tě prdel, ne? Lincoln, cože, Lincoln si přejnul? Přejnul? Děláš si kozy? To je pěkně debilní knížka, vole. Jo. Hej, já se asi budu pro novou kytaru. Nemáš nic, jo? Můžeš tě? Můžeš tě? Jen za půl to. Nevím, koupíš nový. Chceš tě zavolit ve vlaku? Jsi nový vlakem. Jo, to je dobrý. A pozdrav to rychnu se. to není dobrý. Thank you.
logo a soše. Jo. Jak jsme to za někdy šákem trénovali, tak ty se Ne, 13, jak to, ne. Jsem neslyšel. Něco, nějaký nový kousek. Novej zůstěl. Wow. Ještě teplej. Tady je věce.
bylo zavřeno, no. To mě nebyla ty voci, ty snímače, to je dobrý. Ceníš to, ty snímače? Vidíš ty snímače? Nevím, o čem mluvíš, ale... Jsou tyhle čárky, bo to tam. Něco řekni ještě určitě. Tři, čtyři. Co? Co?
že jak jsem říkal, jak i v tom předchozím příspěvku, který tam je natočený, tak přesně to bych řekl. A na zdraví, ukaž tam to pivo. Že stě, vole. Já mám 200. To je taková naše debilní hláška, víš. Tam jako nabízej castingu, jo, to je takový sketch, takový vokální sketch, no. Jako to není špatný, ale já to všechny házej tu mapu. Takže to je, tam to zase tam našel nástroj, tam se jako, že nastavují různý... To nechápu, jak něco udělá. Čím je tam tance? Fakt, že tam je ten zvuk.